Trenére, prohráli jste zápas s Žabinami Brno, jak jste ho vy osobně viděl? Tak viděl jsem ho tak, že prostě asi rozhodl náš to budou utkání, kdy prostě já si myslím, že jsme mohli víc 6-0, 8-0. Mohli jsme se dostat trošku psychicky nahoru a místo toho 8-0 prohráváme. Prostě jsou to 4 jednoduché zakončení, které jsme nedali a to nás ráží dolů. Je to už druhý zápas po sobě, kdy se trápíme jakoby střelecky, vypadla nám další bodová hráčka Míša Krejzová a teď už je otázka všech, aby ji jako nahradili, protože mi to přišlo občas, že jsme se alibisticky na tom hřišti jako schovávali a nechtěli jsme moc jako hrát jakoby na koš. Zase holky musím pochválit za to, že prostě to nevzdali, bojovali, prostě pracovali jsme v opelně dobře a já chci věřit, že prostě se zvedneme. Není to úplně jednoduchý prostě se dostat do toho, aby se z vás trošku stal střelec a teď je to, říkám, na ostatních hráčkách, ať na těch mladých, ať na těch starších, že musí zvednout prapor a mít chuť hrát na koš, protože to nám poslední dva zápasy hrozně chybí. Je druhý poločas s tím pozitivem, protože tam už ta hra i výsledek byly vyrovnanější? Tak samozřejmě asi trošku jako jo, a na druhou stranu prostě, když máte ten bodový polštář, tak i ten soupeř vám malinko poleví, takže my si musíme soustředit na ty hlavní pasáže, protože ten soupeř by se asi choval jinak, kdyby ten zápas byl vyrovnaný. A to my jsme mu prostě na začátku umožnili tím, že prostě my opravdu musíme se učit skórovat a basketbal se nehraje na 50 bodů, basketbal se hraje na 70, na 80, takže my opravdu prostě teď musíme najít ty střelce a musíme dávat víc bodů. Týno, jak moc bolí tahle prohra se Žabinami? No, tak chtěli jsme do toho dát všechno, spíš nám tam nebadali ty koše a v obraně jako nebylo to špatný, mohli jsme dostat míň košů. A co podle vás bylo zatím, můžeme říct, asi špatným vstupem do zápasu, který ve finále asi ovšem rozhodl? Že jsme nedali ty šoupáky a měli jsme tam jasný koš a ty jsme nedali. Trenér právě o tomhle mluví už delší dobu. Čím to podle vás je, že ta střelba těch jednoduchých košů se nedaří? Asi nejsme tak soustředěný, nebo nevím. Jako střelecký tréninky máme, na tréninku všechno dáváme, jako jsme dobrý střelci, ale při zápasu to nepadne, takže asi ta soustředěnost bych řekla. A nebo případně nervozita ze zápasu, nebo to spíš ne? To ne. Poprvé jste hráli bez zraněné kapitánky Míši Krejzové. Jak moc z vašeho pohledu v tomhle utkání chyběl? No, chyběly tam její body. To tam šlo znát hodně, protože jsme ji tam vždycky hledali a ona je střelec, takže tam chyběla. Přišlo mi, že vy jste se snažila ten střelecký prapor zvednout hlavně nájezdy do koše. Ne, vždycky to vyšlo. Je tohle hra, která je vám vlastní a když to nejde z dálky nebo odinu, tak to zkusit těmi nájezdy? Jo, protože já si většinou chytím těma nájezdy asi nejvíc, to je moje. Čekají vás ještě dva, dá se říct, důležité zápasy, ať už je to pohár v Ostravě, anebo potom poslední kolo se Slaví Praha. Jak moc velkou motivací pro to čtvrtfinále, která vás čeká dřív, je fakt, že Final Four je tady v Chomutově? Tak my jsme velmi motivované, jdeme do toho jako plnou silou a těšíme se na to moc, takže do toho půjdeme naplno. Může nějak pomoct ta nedávná zkušenost z Ostravy, když jste tam hráli ligový zápas? Jo, no, přijeli jsme tam pozdě, takže jsme se nebyli rozstřílený a potom to tak vypadalo. To znamená zvolit dobře čas odjezdu? No, nejspíš jo, já bych řekla, že jo. Trenére, zvládli jste důležitý zápas a nakročili ke třetímu místu, pokud se tedy nestane nějaké veliké překvapení. Co rozhodlo o vaší výhře v Chomutově? Já si myslím asi dva faktory. První byl vstup do utkání, první čtvrtina 21-5 pro nás. A druhý faktor asi body ze ztrát soupeřů, kdy jsme si myslím v té obrané fázi byli velmi konstantní, byli jsme agresivní, nutili jsme, měli jsme útok domácí se dostávat daleko od koše do těžkých pozic a z toho potom těžili naše zisky a pramenili v rychlou hru a jak říkám, ta první čtvrtina byla asi to hlavní gro toho zápasu. Jsem rád, že se nepotvrdil scénář domácího zápasu, kde to bylo přes kopírák stejné, kde jsme taky vyhráli přes 20 bodů první čtvrtku a pak jsme se ale vlastníma chybama jsme dostali soupeře do utkání. Dneska se to nepotvrdilo, i když musím říct, že upřímně potom ty další čtvrtiny ten náš výkon měl spíše klesající tendenci a úplně toto není ten náš rukopis, který chceme hrát dneska.
Vzhledem tomu, že jste říkal, že rozhodla první čtvrtina, se evidentně vyplatil příjezd o den dřív. Asi jo, samozřejmě ta cesta je dlouhá, pro nás to utkání bylo velmi důležitý, jak jste předeslal, takže hráli jsme o potenciální možnost třetího místa po základní části, takže jsme tady tuhle stránku věci nechtěli podcenit a myslím si, že jsme byli dobře připraveni, jak fyzicky, psychicky na ten zápas a díky bohu zvládli. Míšo, vezete si vítězství z Chomutova, které vám zajistilo třetí místo. Co rozhodlo o výhře? Myslím si, že rozhodlo hlavně začátek utkání, kdy jsme na ně nastoupili agresivní obranu, která si myslím, že se nám celkem vyvedla a dostali jsme velký náskok už od začátku a potom jsme si to celý zápas drželi. Takže si myslím, že hlavní vlastně byl agresivní obrana, která se nám povedla.